Ahoj, já jsem Pavel Gabsdyl, slyšíte dobře, Gabsdyl, a vítám vás ve své lunární dílně, ve které budeme rozebírat náš měsíc do posledního kamene. Dnes se podíváme na to, kde se náš měsíc vůbec vzal. Náš měsíc bereme už jako samozřejmou součást noční oblohy. Byl tedy ale vždycky? Vznikl společně se Zemí nebo až mnohem později? Nepostavil ho snad někdo? A jakou má vlastně měsíc vůči naší Zemi roli? Je to bratr, syn nebo dokonce manžel naší planety? Na to, abychom dokázali na tyto otázky odpovědět, musíme se rozhlédnout po sluneční soustavě. A když srovnáme náš měsíc s ostatními satelity ve sluneční soustavě, tak zjistíme, že ten náš kosmický soused je docela zvláštní patron. V naší sluneční soustavě známe už téměř 300 měsíců obíhajících kolem planet a dalších asi 500, které obíhají kolem planetek. Mají různé velikosti, občas i bizarní tvary a také obíhají kolem svých mateřských planet různými způsoby. Víte, co je ale nejúžasnější? Náš měsíc si co do velikosti mezi všemi těmito satelity vede opravdu skvěle. Po Jupiterově Ganymedu, Saturnově Titanu, Jupiterově Kallisto a Io zaujímá náš měsíc 5. místo v žebříčku všech známých satelitů sluneční soustavy. To je docela úctyhodné pořadí, protože všechny zmíněné velké měsíce obíhají kolem velkých plynných obrů, jakými jsou Jupiter nebo Saturn. Tyto měsíce jsou tedy mnohem menší než jejich mateřské planety. Například poměr velikosti Jupiteru a jeho největšího měsíce Ganymedu je 27:1, zatímco u Země a Měsíce je to jen 3,6:1. Ještě víc je tento rozdíl patrný u hmotnosti, kde se vzájemný poměr velkých planet a jejich největších měsíců pohybuje zhruba 1 ku několika tisícům. Poměr hmotnosti Země ku Měsíci je však jen 81:1. Když tedy nepočítáme trpasičí planetu Pluto a její největší měsíc Charon, kde je vzájemný poměr jejich hmotností jen asi 8:1, pak je Země s Měsícem párem s nejmenším poměrem hmotnosti planeta Měsíc v celé sluneční soustavě. Vidíte, říkal jsem vám, že náš měsíc je zvláštní. Náš kosmický soused se vlastně jako takový chudý příbuzný připletl mezi elitní smetánku těch největších plynných obrů. Velikost našeho měsíce v poměru k velikosti naší Země ale zdaleka není jediná vlastnost, kterou se náš měsíc vyjímá mezi těmi ostatními satelity ve sluneční soustavě. Takže teprve teď to začne být opravdu zajímavé. Když se dobře rozhlédneme po sluneční soustavě, zjistíme, že všechny velké měsíce, tedy až na jeden, Neptunův Triton, se poslušně pohybují v rovině rovníků svých mateřských planet. Podobným způsobem obíhají v jedné rovině kolem Slunce i planety. To nám napovídá, že tyto velké měsíce vznikly podobně jako planety, čili takzvanou akrecí. Ta spočívá v postupném nabalování hmoty ze společného zárodečného oblaku prachu a plynu, v jehož centrální části vzniklo Slunce a v rovině rotujícího disku pak jednotlivé planety. Podobným způsobem tedy vznikla kolem oblaků mateřských planet i většina jejich velkých měsíců. Když už ze společného zárodečného oblaku vznikly planety a dokonce i jejich velké měsíce, proč by se tímto způsobem nemohl zrodit i náš měsíc? Co když měsíc vznikl z prachoplynového disku kolem naší planety, čímž by se stal jakýmsi bratrem naší Země? Bohužel nemohl. Sklon oběžné dráhy našeho měsíce vůči zemskému rovníku se totiž mění od zhruba 18 do až 29 stupňů. A to je s představou společného tance stvoření těžko slučitelné. Měsíc tedy nemohl vzniknout společně se Zemí. Co když je ale zachyceným tělesem, čili manželem Země? Takových zachycených měsíců známe hodně. Zvláště kolem planety Saturn obíhá v ohromných vzdálenostech množství drobných satelitů, které se pohybují po protáhlých a značně skloněných drahách, navíc někdy i proti smyslu otáčení planety. Právě tyto satelity nejspíš Saturn zachytil svou mocnou gravitační silou. Bohužel ani s touto představou vzniku měsíce neobstojíme. Ukázalo se totiž,
že záchyt tak velkého tělesa, jakým je náš měsíc, je sice možný, ale strašně málo pravděpodobný. Co když ale Země kdysi rotovala kolem své osy mnohem rychleji než dnes, dokonce tak rychle, že se od ní odtrhl náš měsíc? To znamená, že by byl jakýmsi synem naší Země? Tuto představu navrhoval George Howard Darwin. Ano, syn proslulého přírodovědce Charlesa Darwina. Na Darwinovu teorii vzniku měsíce navázali další vědci a dokonce určili, že měsíc se od Země odtrhl v místě současného Tichého oceánu. I teorii odtržení v první polovině 80. let 20. století bohužel odzvonilo, protože simulace systému Země-Měsíc ukázaly, že naše Země v minulosti nemohla rotovat tak velkou rychlostí, jakou teorie pro odtržení vyžadovala. Když tedy Měsíc není bratrem, manželem a dokonce ani synem naší planety, tak jak tedy vznikl? Na to, aby to vědci mohli určit, tak nestačilo znát pouze jeho velikost a hmotnost a způsob pohybu. Potřebovali znát přesné složení měsíčního povrchu a k tomu potřebovali vzorky měsíčních hornin. A jak asi víte, tak ty skutečně získali. Look at that soil. It's all cake looking in it. It is. That sample is right in the middle, which happens to be the deepest penetration that boulder made. Very good. Díky úspěšné misi Apollo na počátku 70. let minulého století vědci získali 382 kg vzorků lunárních hornin a nový scénář vzniku měsíce na sebe nenechal dlouho čekat. Uvedli jej planetární vědci na konferenci srpnu roku 1974, kde se zabývali otázkou, proč je náš kosmický souputník ochuzen vůči Zemi o železo. Se stejným scénářem přišli o rok později i američtí astrofyzici, kteří se naopak zaměřili na velký moment setrvačnosti systému Země-Měsíc. A o jaký scénář šlo? Podle obou vědeckých týmů vznikl náš měsíc při gigantické srážce. Tak vznikla Giant Impact Theory, která zprvu vypadala jako epizoda z Hvězdných válek. Postupem času ale vědci získávali stále víc důkazů, že k takové kosmické katastrofě skutečně došlo. Podle teorie velké srážky se naše ještě opravdu hodně mladá Země, bylo jen nějakých 100 milionů let, střetla s jinou planetou. A nebyla to malá planeta, měla mít velikost současného Marsu. Tento střet měl připomínat nepovedený tah kosmického kulečníku. Téměř tečná srážka měla rozžhavit materiál obou těles v místě střetu a vystřelit jej na oběžnou dráhu kolem Země. Z trosek této kolize se pak vytvořil prstenec rozžhaveného materiálu, z něhož se vytvořil zárodek našeho měsíce. Teorie velké srážky vyřešila hned několik problémů. Především velký moment hybnosti, který do systému Země-Měsíc mohla vnést nepředstavitelná energie obří srážky. Obrovská teplota rozžhaveného disku měla vysvětlit i to, proč je Měsíc oproti Zemi ochuzen o mnohé těkavé prvky, které se vypařují už při nízkých teplotách. A v neposlední řadě, tečný střet s jiným planetárním tělesem by mohl být zodpovědný i za současný sklon rotační osy Země vůči její oběžné rovině kolem Slunce o zhruba 23 stupňů. Mimochodem, právě díky tomuto sklonu se nám mění roční období. Teorie velké srážky byla opravdu velmi dobře prověřeným scénářem vzniku našeho měsíce. Tak dobře prověřeným, že se začala objevovat i v učebnicích a dětských knížkách. Proto tuto otázku najdete i v mé knížce pro děti, ve které se zabývám 80 nejpalčivějším otázkám týkajících se našeho měsíce. Odkaz na tuhle báječnou knížku najdete pod videem. Počátkem milénia se však i v teorii velké srážky objevila velká trhlina. Mohly za to nově zjištěné poměry izotopů, což jsou formy chemického prvku, které mají v atomovém jádře stejný počet protonů, ale různý počet neutronů. Pojďme se podívat, proč jsou tyto poměry izotopů pro nás tak důležité. Z rozboru vzorku hornin z kosmických těles, které máme k dispozici, totiž vyplývá, že se poměry například izotopů kyslíku na jednotlivých tělesech výrazně liší. Takže co kosmické těleso, to trochu jiný poměr izotopů. Tento údaj tedy můžeme považovat za jakési otisky prstů jednotlivých kosmických těles.
Jiný otisk by tedy měla mít před srážkou naše planeta a jiný cizí planeta, která se s tou naší střetla. Když potom došlo ke srážce, materiál obou planet se promíchal a složení Země a Měsíce by mělo být podobné, ale ne stejné. To také první rozbory dovezených vzorků z misí Apollo a Luna skutečně ukázaly. Počátkem nového milénia, ale mnohem přesnější analytické metody, než jaké se používaly v 70. letech, ukázaly, že poměry izotopů ve vzorcích hornin z Měsíce a Země nejsou jenom podobné, ale prakticky totožné. Náš Měsíc tedy nemůže být ani bratrem, ani synem, dokonce ani manželem Země, protože se ukázalo, že jsou to vlastně izotopická dvojčata. V roce 2009 americký geofyzik Jay Meloš tento problém označil jako takzvanou izotopickou krizi a krize to skutečně byla, protože dřívější modely vzniku našeho Měsíce předpokládaly, že náš Měsíc je více jak z poloviny tvořen materiálem cizí planety. To znamená, že by v sobě měl mít výrazný otisk jiného izotopického složení cizího tělesa. Ale to nemá. To znamená, že muselo dojít k nějakému mnohem silnějšímu promíchání materiálu obou těles, čili jak Země, tak planety, která se s naší planetou střetla. Vědci proto nacházeli nové a nové scénáře a my se na některé z nich teď podíváme. Populární byl zejména model týmu Raluky-Ruffové, který vycházel z předpokladu, že v raném období formování sluneční soustavy musely být srážky naší planety s jinými velkými tělesy poměrně častou záležitostí. Co když tedy vznik Měsíce nezpůsobila jedna gigantická srážka, ale rovnou desítky menších impaktů, které zajistily dostatečné promísení materiálu? Každý kosmický projektil, který narazil do Země, by vymrštil do prostoru rozstavený materiál. Ten by se hromadil kolem Země, chladl a vytvářel malé měsíce, jež by postupně migrovaly dál od naší planety, aby se o několik milionů let později spojili do jednoho velkého měsíce. I k této myšlence ovšem byla vznesena řada námitek. Například, že po tak velké množství srážek by náš Měsíc měl vykazovat více nepravidelností v dráze a rotaci, než jaké dnes pozorujeme. S jiným modelem přišla se svým týmem Sarah Stewartová, která předpokládala, že srážka rozmetala Zemi i cizí planetu do obřího žhavého oblaku, kterému dali jméno Synestia. Tento název pochází ze spojení řeckých slov syn, což je sjednocený, a Hestia, což je jméno řecké bohyně domova a tepla. Synestia tedy vyjadřuje sjednocené těleso vzniklé při kolizi, které se může přeměnit na planetu nebo na Měsíc. Náš Měsíc měl podle tohoto modelu vzniknout uvnitř právě takového obřího žhavého oblaku společně se Zemí. Jak se Synestia ochlazovala, z části materiálu se vytvořil náš Měsíc, zatímco zbytek skondenzoval zpátky do Země. Synestia je sice krásný, ale pořád jen hypotetický objekt, který zatím nebyl ve vesmíru pozorován. Už to vypadalo, že se izotopické krize jen tak nezbavíme. Naštěstí v roce 2022 přišel mladý počítačový astrofyzik Jakub Kegereis se velmi zajímavým modelem. Ten jeho model se opíral o dosud nejpřesnější počítačové simulace vzniku našeho Měsíce, jaké jsme kdy měli k dispozici. A vypadá to, že izotopický problém skutečně vyřešil. Jak? Na to se teď podíváme. Země vpravo a cizí planeta vlevo se k sobě přibližují rychlostí asi 9 km za sekundu. Cizí planeta je nárazem zcela rozstavená a Zemi prostupují nepředstavitelné tlakové vlny, které se šíří celou planetou. Teď vidíme, jak většina vyvrženého materiálu dopadá zpátky na Zem. Menší část materiálu zůstává na oběžné dráze a postupem času se z něj začne formovat zárodek našeho Měsíce. Tato animace je výsledkem stovek simulací, z nichž každá zabrala superpočítačům desítky hodin výpočetního času. Všimněte si, že nyní je zárodek Měsíce ještě tak blízko k Zemi,
že část rozstaveného materiálu k sobě Země strhává svou přitažlivost. Důležité je, že podle těchto výpočtů by většina materiálu našeho Měsíce, asi 60%, měla pocházet z materiálu naší planety, což už je v souladu s izotopickým složením obou těles. Co je však na této simulaci nejúžasnější, je rychlost, za jakou by se podle ní zárodek Měsíce měl vytvořit. Za pouhých 24 hodin po srážce. Případ vzniku Měsíce je docela názornou ukázkou toho, jak funguje věda. Pokud totiž vědci získají nová, přesnější data, tak musí své dosavadní teorie přizpůsobit tomu, jaké jsou aktuální zjištění. A já nepochybuji o tom, že v brzké době vědci skutečně tato nová a přesnější data o Měsíci získají a že budou muset upravit naše dosavadní modely o tom, jak vznikl Měsíc. Tak už to ve vědě chodí. Je ale jisté, že Měsíc vznikl při opravdu velké kosmické katastrofě, doslova planetárních rozměrů. Takže jediné, co se bude na těchto scénářích měnit, budou pravděpodobně parametry této velké kosmické srážky. Já vám děkuji, že jste se dívali a přeji vám pěkný den na planetě, která byla svědkem možná jedné z největších katastrof v dějinách celé sluneční soustavy. A na závěr mám pro vás ještě jeden termín. Theia. Tak totiž anglický geochemik Alex Halliday v roce 2000 označil planetu, která se měla srazit s naší Zemí a díky níž vlastně vznikl náš samotný Měsíc. To jméno vybral docela příhodně, protože v řecké mytologii byla Theia matkou Selene, čili Měsíce.